Sobota ráno, na kostele je 6:30 a já vyrážím na výlet, jedu se s kamerou s váma podívat do Slavkova a jedeme lesou. Krok číslo 1. Je to trochu opucovat. Váč to stojí venku, já s ním jezdím civilně, normálně tady po městě a tak. Včera byl tím kyně třeba. Na výlet jsme byli, tak je potřeba to aspoň trochu spláchnout, no, to sice po cestě do Slavkova, je to asi 45 minut. Sice stejně trochu zahumusí, ale aspoň ten pocit, že jsem to, že jsem tam nepřijel jako úplně ošklivým zaprášeným autem. Jak je 6:42 právě teď. Sobota. No. Tohle je box číslo. Tohle je box číslo, takže já musím tam. Tam je trojka. No, to je tak, když jdete na míčku, kam běžně nejezdíte. Se aspoň pojďme podívat na. Přece jenom je to ještě studený. Trochu. Tak a box číslo 3. Tak. Takže znovu. Dobrý den. Tady máte registrační kartičku, prosíme vyplnit někde v tej bráně. Aha, a máte nějaký kreslítko? Tady máte kreslítko. Vevnitř. Jo, tohle je super, okej. Okay. Tady máte lásku. A pomůžete mi s ní? Já jsem hrozně nešikovný na tyhle věci. No já jsem to ještě nerozbalovala. Tak budeme mít spolu poprvé. Já to neumím. Ale nějak se to rozdělá. Dobrý den. Dobrý den. Jo, pecka. Děkuji moc krát. Díky. Jaká řeka se dobrý. Jaká jsme kategorie? Tady jsme kategorie. Tak. Dobrý. Doufám, že to všechno vidíte. Takže tovární značka. Škoda 120.
Škoda 120 LS. 85. Pamatujete si SPZ-ku tohohle auta? Já teda skoro. BMM 93 53. Haha. Tak. Na fasu. Já jsem to rozklubal, aha. Já tak na ten dobře. Toto čo? Aha, ok. Veterán Veslavko, fajn, nalepíme na okno. Tohle auto víte, že už bylo na jednom srazu, na hanáckým Škoda srazi. Tož tam dáme druhou nálepku, já? A příště se mnou musí je Tereska, protože jistě vidíte, že umývat okna mi fakt nejde. To je strašný, protože není nic vidět proti tomu slunku. Máme 7.47. Už se to tady vozí. Nejíždí sem habadě aut. A krásný auta. Doufám, že to všechno vidíte spolu se mnou. A já teda na burzu, která tady taky je, tak jedu vlastně v podstatě pozdě, protože to už bude standardně všechno přebraný. Ale mám tady své koně. Tak snad kluci něco nakoupili. Páč, těm se chtělo stávat. Asi, doufám, asi o malinko víc než mě. My jsme se s Tereskou vrátili v jednu ráno z letňáku. Ale jsou. Jo, a sakra. Tak. Na design, já? Dobrý den. Díky. Security guys, panečku. To 188, takže jsem možná 188. auto, což je super. Uvidíme. Dobrý den, jo. Teď už nás řadějí, takže se zdá, že ty kategorie, jak jsou tady rozepsané, to znamená autáky do roku 46, 47, 71, 72 až 89. Takže jsme ti úplný young timers, já. No, panečku. Doufám, že v tom GoPro, přátelé, vidíte všecko, co je potřeba. Až já to hodím spoustu, ale to pojď. No, na takovýchhle srazech se občas třeba nechají koupit ponožky nebo zahradní hadice nebo tak, což je super. A
Ale není to to, co my hledáme. Cizině s nima můžete strašit i ve dne. Předne. A jestli nám vybíde baterka v GoPro, tak tohle všechno si potom projdem. Tohle vypadá na sekci auťáků, řekněme, mojí oblíbený éry. A jdem to prozkoumat. Tak jinde. Oni potom to postupně modernizovali. Tenkrát se mi to nějaké chytě vorezují. Zdravím, cestuj klasikou. Dobrý den, dobrý den. A schválně mi do komentářů, přátelé, pište, jestli když renovujete tisícovku Erko nebo tak, jestli z pozice třeba ty podlahy, když ji potřebujete měnit, jestli byste si osadili do auta repliku, třeba takhle vypadající, anebo jestli byste si trvali na tom, že potřebujete ten originální díl se všema detailama v prolisech a tak. Do komentářů.